Plzeň. Takže je to aktuálně, řekněme, na takových třech frontách, ale kdo by čekal, že právě Slovácko dodenávna ještě takový, řekněme, provinční ligový klub, aniž bych ho chtěl nějak urazit, bude reálně Litvy. Tím hlavním je pan Donatas Rumšas a tady nezměněná základní sestava Slovácka a vpravo vidíte také dlouhý soupis náhradníků. No a Slavia právě teď dala gól, vede 1-0, což samozřejmě českého fanouška těší. Slovácko reaguje hned trojnásobným střídáním. Mluvil jsem o tom znovu klobouk dolů před Milanem Petrželou, ale zdálo se mi v poslední době, že už opravdu se vyždímal maximálně a přepouští své místo podobně jako druhé křídlo Daniel Holzer, takže na plac Vlasy Synavsky, pak také Merčas Dosky a útočník Mihálik také odchází, myslím, pořádně vyčerpaný. A jde tam Šašínka místo něj. Mm. Celkem logické střídání. Tito hráči se vydali, odpresovali to hodně a teď bude... Vlastně z protiútoku dalo Slovácku na 2-0. Tak jak se ta hra změní po mnohonásobném střídání Kalabiška, ale všichni hráči byli natlačeni spíše na přední tyči. No a tohle to byl zákrok, který zaváněl faulem, pak to zavánělo rukou, ale hraje se dál. V nich zhruba 25 minut na tom nic nezmění. A určitě kanonírské vlohy jen tak nevyprchají. Ale důležité je... Skvěle Šašinka, těžký balon uhrál. Že Slovácko vlastně není pod nějakým permanentním tlakem. Ano, jsou tam střely, jsou tam... Je to tak? Dosky. No teď by to chtěl dát z toho gól ještě, tak to pak asi fanoušci už by úplně nerozdýchali. Ale zbytečná ztráta. Před chvilkou tam bylo vidět, že Martin Svík se tam rozčiloval na tou lacinou ztrátou u postraní čáry. Znova. Havlík. Kalabiška. A ještě může pokračovat dopředu Jan Kalabiška. Synavský v náběhu. Krásný náběh Synavského. Gól! Je to tam! Kalabiška, fantastická akce v jeho podání. Předskočil, odebral balón, potáhl další 40-50 metrů a pak to předložil Synavskému, který nebyl lenivý na krok. Je to hotové. No, doufejme, že máš pravdu, dokonce ještě 15 minut a snad není v silách AIK střelit 4 góly, které by poslalo zápas do prodloužení. Já už jsem trošku ten gól křičel dopředu, už jsem věřil, že Synavský tu fantastickou Kalabiškovou přihrávku dotlačí do sítě. Kalabiška moc dobře věděl o náběhu svého parťáka. No, neměl to jednoduché, Synavský, neměl... Tak špatný. Naopak bych řekl, že byl skvělý. Synavský prokazoval během svého angažmá v Karviné, že je platným křídlem. A jenom jsem čekal, kdo po něm sá. Kadlec. Teď to přečetl Larsson. Až z pozice stopera vystoupí. Stavovaná kaše se tady konat nebude. Naopak v Edenu se možná k tomu schyluje, protože Slávy... Šašink. Takže... Možná by se tak nějak nabízelo po 10 letech zase nějakou skupinu a jiné soutěže konferenční, ale Slovácko bylo jednoznačně proti a když to sečteme s tím prvním zápasem, tak teď už jenom zajímá dohrát posledních 5-7 minut. A je vidět. Silkeborg z Dánska, takže to jsou podle mě celky, se kterými se Slovácko klidně bude moci měřit. Záleží nakonec, v jakém koši pro ten los bude. Mendes. No je vidět, že Slovácko prostě ten zápas chce vyhrát a i v té 92. minutě zodpovědně brání v 9 lidech. A teď zkoušet nějaké věci hodně složité. Stačí podržet balón. Ledem postoupilo do základní skupiny Cup, tak mělo možnost té jedné opravy.